Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Myslím si, že se nikdo nebude hádat v okamžiku, kdy řeknu, že intimita a celkově to téma postel ke vztahu patří. Já osobně jsem zastáncem toho, že celkově ten vztah intimita tvoří z 50%. Samozřejmě, že city vás navzájem jsou důležité, samozřejmě, že ty emoce, ty chvíle, které vytrávíte spolu, nejenom v posteli, jsou extrémně důležité, nicméně, pokud vám to nebude fungovat z intimní stránky, dříve nebo později se tohle nějakým způsobem projeví a někdy tohle může vést i k rozchodu, dámy a pánové. A právě proto vzniká dnešní video. Jak už jste asi pochopili podle názvu videa, v dnešním videu si povíme top nejčastější chyby, které ženy v posteli dělají. Já teda plně věřím, že ty k ním nepatří, že na tohle video se podíváš jenom z čisté zvědavosti a možná pro zajímavost. Každopádně my se nebudeme zdržovat, pohodlně se usaďte, budu rád, když toto video podpoříte lajkem, kliknete na odběr, kliknete na zvoneček, aby vám neuniklo žádný další video. A jak víte, tisíckrát opakovaná věta i mnou, i ostatními tvůrci, algoritmus na YouTube chce vidět aktivitu pod videem a jenom tehdy ho bude doporučovat dalším divákům, proto budu moc rád, když tomuto videu dáte like. Napíšete dolů do komentářů jeden nějaký příjemný komentář, který nechávám zcela na vás a jako druhý komentář vás požádám o to, abyste se podělili o váš názor na to, kolik procent z celkového vztahu tvoří intimita. Každopádně my už se nebudeme zdržovat, pohodlně se usaďte, užijte si dnešní video, jdeme na to. Jako vždycky ti připomínám, dole ve videu v popisku najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci. Každopádně my už přecházíme k první nejčastější chybě, kterou dívky v posteli dělají. Za prvé, nemáš ráda sama sebe a nejsi soustředěná na proces. Myšlenkami lítáš úplně jinde, protože se snažíš o to, aby si splnila nějakou tvoji dokonalou představu toho vlastně dokonalýho sexu. Dokonalý sex je o tom, že ty se celému procesu odevzdáváš. Dokonalý sex je o tom, že ty jsi v daném procesu teď a tady. Čím více ty budeš mít komplexy vůči sama sobě, čím více ty nebudeš věřit sama sobě, tím více budeš stažená, tím horší pro tebe se bude celkově uvolnit, dojít k následnému uspokojení a celkově dojít k tomu vzrušení, které ti zpříjemní vlastně celý ten proces. Proto první nejčastější chyba je, že ty zbytečně komplexuješ a zapomínáš na to, že dokonalý sex není o tom, že ty vypadáš dokonale nebo nevím co. Dokonalý sex je o tom prožitku, odevzdání se, o té vášni a o těch emocích, které vy v tenhle okamžik budete prožívat. Náš druhý bod velice úzce souvisí s tím předchozím, nebo spíše ho dosti rozvíjí, nebo ten předchozí bod rozvíjí spíš tenhle druhý bod. Zkrátka, druhou nejčastější chybou, kterou ženy dělají, je, že všechno skrývají. Kvůli tomu, že máš komplexy, kvůli tomu, že nevěříš sama sobě, skrýváš všechno, co se dá. To znamená, v momentě, kdy dochází na vaši intimní chvilku, ty vypínáš světlo, bereš deku, zakrýváš se, aby tě nebylo náhodou vidět, jakmile se vzlíkneš, tak ke klukovi jdeš, všechno takhle schováváš zkrátka rukami, aby tě náhodou, nebo rukama, aby tě náhodou neviděl a neviděl nějaký nedokonalosti na tvém těle. Čím více tohle děláš, tím více ubíráš muži tu možnost toho většího vzrušení, toho prožitku a zároveň muži ubíráš takovou tu možnost, aby on ti mohl říct ten kompliment, aby ti mohl říct, že opravdu jsi pro něho ta dokonala a tím samým, aby ses ulehčila tu cestu a odbourala ten komplex, který v hlavě máš. Proto není zapotřebí nic skrývat. Věř mi, že jakmile se muž rozhodl, že s tebou bude prožívat tuhle intimní chvilku, z nějakého důvodu, něčím se mu líbila a proto není zapotřebí všechno skrývat a komplexovat. Jako třetí chybu zde mám, že chybí z tvé strany aktivita nebo dominance. Samozřejmě v tomhle směru záleží hodně na daným typu muže, protože jsou muži, kterým se líbí dominantní ženy více a jsou muži, kterým se dominantní ženy tolik nelíbí. Proto je důležité najít takovou tu hranici, je důležité najít vlastně, kdy je dobré být dominantní, jak často je dobré být dominantní a kdy je zase být dobrý submisivní.
Nicméně tahle ta změna bude vnášet nové koření, něčem to bude oživovat ten váš celý proces, když jednou za čas, třeba nevím, jednou za měsíc, jednou za dva měsíce, nemusíš to být úplně v kalendáři zaškrtnuto, ale zkrátka, když jednou za čas změníte tu roli. Pokud on je často dominantní, říká ti, hele, pojď sem, lehnej si takhle a ty takhle tohle všechno děláš, v tenhle ten moment udělej to, že dneska to změň. On ti řekne, hele, pojď si lehni takhle a ty, ne, dneska je to celý na mě. Pokud máte obrácenou situaci nejčastěji, tak samozřejmě se tě týká i obrácený postup v tomhle směru. Jako čtvrtou chybu zde mám, chybí předehra. Nejenom co se týče vás žen, je předehra extrémně důležitá, ale i muži potřebují svou předehru, protože ta předehra jim taky dodá sebevědomí, protože jakmile muž nemá sebevědomí, co se týče intimní stránky, neví, jestli se vám skutečně líbí, jestli je pro vás skutečně tak dokonalý, tak stejně tak jako u tebe tohle to bude vytvářet obrovský problém, protože muž bude stažený, nebude úplně vědět, co má dělat, ta nervozita se zkrátka projeví na tom. No a asi chápeš, kam tímhle s tím mířit. Není to o tom, že ty si sedneš nebo že si slíkneš a jenom takhle se může ukážeš zprava, zleva a hotovo a myslíš si, že muž už je vzrušený a tím s tím samým už máš předehru za sebou. O tomhle s tom to není. Muž chce tvoji pozornost, muž chce cítit, nakolik je pro tebe dokonalý, muž chce vidět, nakolik ty ho chceš. To samýho ještě víc vzruší, tímhle s tím samým ty mu přineseš ještě větší uspokojení a tím samým on se bude snažit přinést o to větší uspokojení tobě. Za páté, nemluvíš na něj. Ano, samozřejmě je důležité, aby všechny ty slova, všechno, co bude říkat, se týkalo daného tématu, ale jak jsem říkal u předchozího bodu, je extrémně důležité, aby si muži darovala pocit sebevědomí a toho, že on je ten dokonalý, protože jenom v tenhle ten moment bude ten proces příjemnější i pro tebe, to mi věř. Čili a jednoduše, když si v samotném procesu říkej muži, nakolik on tě vzrušuje, nakolik se ti líbí, nakolik je pro tebe dokonalý, říkej mu nějaké sprostý prostě věci, které ho ještě více namladí v tomto směru. Ale dávě pozor, ať to samozřejmě nepřežene, že to spíš není o tom, že mu tamhle nadáváš nebo něco podobného samozřejmě. Je to o tom, že ty musíš vědět, jaký typ může vlastně v posteli máš a musíš vědět, co si vlastně můžeš dovolit mu říct a co ho zase může vyděsit. Jako šestý bod zde mám, že jsi celkově potichu. Teď nemyslím, co se týče slov, že mu nic neříkáš, ale myslím tím, že jenom se tak lehneš a jsi vlastně jako prkno a nevydáváš žádný zvuk. Pro muže je důležité, aby slyšel, jestli se ti to líbí, je důležité zároveň, aby ty se mu pomocí těch zvukových signálů, zní to divně, ale aby se mu pomocí zvukových signálů dávala vědět, nakolik se ti to líbí nebo nelíbí. Protože jenom v tenhle ten moment on se domyslí k tomu, že možná dělá něco špatně a měl by to zkusit jinak. Pokud mu to nebudeš dávat nějak najevo, tak nečekej, že to nějakým způsobem vůbec změní. Zkrátka a jednoduše, dámy, chcete víc muže zrušit, chcete mu naznačit, co se vám líbí nebo ne, dávejte mu o tom znát. No a jako sedmý bod zde mám, že nesvádíš muže pohledem. Přitom, když mu děláš předehru nebo když mu to děláš, to samý, když jsi na něm nebo on na tobě, koukej se na něj, sváděj ho pohledem, ukáž mu pomocí pohledu, nakolik je pro tebe dokonalý a nakolik se ti líbí to, co on právě teď dělá. Tímhle s tím způsobem dosáhneš právě toho, že aniž bys použila jediný slovo, tak mu zvýšíš sebevědomí. On v tenhle moment si řekne, jo, tak jí se to líbí, bude pokračovat v tom, proto je důležité, abys mu dával najevo, co se ti skutečně líbí a co se ti skutečně nelíbí, protože někdy, když to můžeš předstírat, tak mu bude pokračovat v tom, co se ti nelíbí a samozřejmě potom se ti to nelíbí, logicky. To je jedno. Asi chápeme, kam tímhle s tím mířím. Proto pohled, oční kontakt, samozřejmě nepříliš dlouhý, samozřejmě nepříliš úchylný, nepříliš magorský pohled, tohle ti dokáže pomoct v tom, aby si muže dostala ještě k lepšímu finishi, takzvaně. Dámy a pánové, tohle je pro dnešek ode mě všechno. Pevně věřím, že se vás tyhle ty chyby nějakým způsobem netýkají, že jste se na tohle video koukali jenom z čisté zvědavosti nebo pro zajímavost. Já vám děkuji, že jste se dodívali na tohle video. Přeju vám, abyste k sobě našli partnera, se kterým vám to nebude klapat jenom co se týče citové vazby nebo emocionální stránky, ale se kterým vám to bude klapat i z té intimní stránky, protože jak víme, i tohle samozřejmě hraje obrovskou roli v našem životě. Užívejte si krásného pozitivního života plného vášně a vzrušení. Zatím ahoj.